Je to vynásobené B, že? A také plus A vynásobené C. Co se tu dá dělat? No, máme tady tuhle A. Ano, tohle A. Můžete ho vyndat ze závorky, že jo? A ukázalo se, že B plus C. Co budeme dnes dělat? Pravděpodobně dnes budeme hledat tuto A. Toto A není vždy okamžitě viditelné. Proč? Protože někdy může mít například jiné znamenko, například zde x minus z a zde z minus x, nebo možná bude nutné nejdřív vyndat toto A ze seznamu a pak ho najít. Obecně budou existovat jednodušší příklady. Například je snazší se sem dostat, že? Zde budeme mít trochu složitější a zjistíme, proč se to dělá. Protože někdy je třeba vytvořit nějaký systém jednodušší. Ano, abychom tuto A vyřadili. A pak to nastavit tak, aby byly výpočty mnohem jednodušší. A pokud se dostanete až na úplný konec tohoto videa, dozvíte se o velmi obtížném příkladu. Pokud to vyřešíš, určitě budeš mít letos 5 na roční algebru. Pojďme to rozebrat krok za krokem. Například tady v úplně prvním příkladu zkusme nejprve, řekněme, že máme tu dvojku a tady je dvojka. Zkusme tuto dvojku vyřadit z pavouka. Tak pojďme nejdřív napsat A, B plus C. Dobře, necháme to takhle, na nic se nedotýkáme. Pak plus 2, protože máme obě kladné, tu žádný problém. Ano, 2. B plus C, ano, B plus C. To znamená, že kolik musíte vynásobit 2, abychom dostali 2B? Samozřejmě, na B. Pak necháme ceduly. A co potřebujete vynásobit 2, abyste dostali 2C? Samozřejmě C. Jednoduché. Takže teď nakreslíme, kde máme něco společného. Ano, kde máme toto A, na které se dnes podíváme. A vlastně si někdy řeknete, já tu jedničku nevidím. Ale ve skutečnosti je to tak snadno skryté, že někdy je potřeba něco spojit. Řekněme, že zde jsou závorky a žádné pavouky nejsou. Co budeme dělat? Dnes o tom budeme přemýšlet. Takže ano, B plus C, B plus C. Dobře, A sem nepočítám, jo? A pak jsem to nakreslil takhle. B plus C. Přesně tohle budeme mít naše proslulé A. To znamená, že to zde zapisujeme. Ale není to jen nějaké číslo nebo koeficient, ale závorka. To znamená, že píšeme takto. B plus C. Tohle je prostě ta A, kterou jsme vydrželi. A pak taky, že jsme zde vynásobili A násobeno a zde A násobeno, musíme to dát sem. Tak to mám dát jako částku. Ano, protože tu máme tu částku, zde budeme mít a tady budeme mít 2. Chápu, že? No, tady máme taky jen jedničku. Proto vás nechci zmást. Uděláme to takhle. B plus C, ano, vyřadili jsme to a vynásobili A plus 2 plus 2. V následujícím příkladu vám ukážu jeden životní trik, pomocí kterého můžete snadno změnit znamení. To vám bude velmi užitečné. Nejprve vám začnu psát černou. Takže za prvé přepisujeme x, ano, přepisujeme tento tak, jak je, ano, minus z. Dobře. A teď to budeme muset nějak napsat, nevím, možná do závorek, ano. Řekněme plus z minus x. Ale x minus z a z minus x nejsou totéž. Souhlasíš, že? Proto musíme změnit jeho ceduly. Abychom mohli změnit ceduly, musíme z pavouku vyřadit minus 1. Ukazuje se, že pro tento pavouk ne pro tenhle, ale pro tenhle. Všechno tu zůstává takhle. Minus z. Pak odstraníme mínus, no, jakoby minus 1, ano, chytře, což se násobí. Ve skutečnosti na tom nezáleží. Nikdo si to nezaznamenává. Stačí si takto napsat zápory do závorek a je to. A tady uspějeme, změníme ceduly. X se stává kladnou a Z zápornou. Minus Z. Zdá se mi, že tady už teď cítíme A. Že jo? Protože máme něco podobného i tady. X minus Z, X minus Z. Zajímavé. Tak to tedy vyndejme. X minus Z. Ale čím bychom měli násobit? Na tomhle a na tamtom.
Už tam nic nemáme, že? A budeme potřebovat tuhle. To znamená, že x zůstává stejné. Je to všechno úžasné. Jde to takhle, že? A pak -1. To je vše. Ukazuje se, že zde jsou závorky xy minus za, zde závorky x minus 1. Teď to smažu a podívejte se na třetí příklad. Možná to vyřešíš sám, protože tady to není tak těžké. No, za prvé, dostaneš takovou nápovědu, co mají společného, že? Například tady existuje společná pětka, že? Vyřaďme těch 5. X, ano, minus y, že? Protože čím musíme násobit 5, abychom dostali 5x? Musíte násobit x. Čím potřebujeme vynásobit 5, abychom dostali minus 5x, ne minus x, ne? Takže zatím je všechno jasné, že? Tak jednoduchý krok, ale už teď vidíme tuto závorku. Tak co máme dělat? Musíme vyřadit jaké číslo? Jaký je koeficient? A navíc a. Čím potřebujeme násobit a? Nejprve zde budeme mít negaci. Ano, záporné znaménko. Tady je x a tady je x. Jak zajímavé. Tady x minus x a zde také x minus x. Nějaká neuvěřitelná náhoda. Pojďme si zde zaznamenat x minus x. A čím se budeme násobit? 5 plus a. 5 plus a. Je to jednoduché, že? V tomto dalším příkladu je třeba přemýšlet o tom, co musíme vzít. Protože řekněme, že se na to dívám takhle, nevím, co musím vydržet, ale vždy vím, že potřebuji něco stejného v závorce. Ano, v této závorce. Řekněme x minus x nebo b plus c. A co tu máme? Řekněme, že tady máme a, b, b, a. Ale máme tu nějakého x, je tak ošklivý. Nemám ho moc rád. Možná to vyjmeme ze závorky a zkusíme to spojit. A někdy, řekněme na první pohled, ani necítíte, co a co máme udělat dál. Ale musíme to jasně říct. A až to předepíšete, možná to pak uvidíme. Zkusme to. Řekněme, že tento a tento, ano, vyjmeme x z závorek. A co dostaneme uvnitř? A plus b, že? To znamená, že jsme to a tamto spojili a zůstali jsme s minus b a minus a. Že jo? Zkusme to napsat. Minus a n minus b. Dobře, takže něco takového už je tady naplánované. Podívej, můžeš to udělat tady je, jak jsme to udělali x minus x, i minus x. Pamatujte, že jsme ze závorky vyjmuli -1, abychom změnili znamenka těchto koeficientů. Že jo? Ukazuje se, že to jde. Přepíšeme x, ano, a plus b. Všechno je takhle přepsáno. Dobře. Teď odstraníme záporné číslo ze schématu. Tady je to nevýhodné. Co tedy máme v závorce? Za prvé máme a již kladné a b také pozitivní. Podívej, zjistili jsme, že tady máme a plus b a tady a plus b. Jak se s tím vypořádáme? Vyndáme to z pavouka, že jo? Jako bychom takové a měli, ano, které jsme vydrželi hned na začátku. A plus b. Dobře. Čím musíme násobit? Nejprve budeme mít záporné znaménko, protože zde je znaménko záporné. Tady budeme mít x, protože jsme tu měli x, že? A co to tady je? Už tu je prázdné místo, nic není. Co to je? -1. Ano, rozhodně. Pokud jste uhodli, tak dejte like. Tak pojďme přejít na další cvičení. No, tady asi bys měl opravdu otočit hlavu. Chci vás naučit myslet, tak se zamysleme nad tím, co je zde tak běžné. Pokud máte nějaká cvičení a potřebujete rozložit polynom, ano, pak pokud máte stupně 3, 2, 4, ano, 5, některé neuvěřitelně velké stupně, věnujte jim pozornost. Proč? Protože pravděpodobně budete muset tento titul, řekněme x, do určité míry absolvovat a do jisté míry ho z pavouka vyřadit, abyste se ho zbavili. Protože nikdo nemá rád tituly, tak se jich zbavujeme. Zkusme to tady. Podívej, máme tu 3 a 2, ano, a to ve velkém měřítku. Zkusme x na druhou.
Vyndej to z pavouka, uvidíme, co tam dostaneme. Možná najdeme něco, co bude vypadat jako další, něco, co nám zůstane v hlavě. Takže vezmeme ano, x na druhou. Co potřebujeme vynásobit x na druhou, abychom dostali x na třetí? No, jen kvůli x. A čím je potřeba vynásobit x na druhou, abyste dostali x na druhou? A ještě jen jednoho, sám. Máme tu také plus x a plus 1. Podívej, tady je x plus 1 a tady x plus 1. Nakreslíme tyto dva závorky. Ano, jako bychom je spojili a tím to končí. A teď vezmeme toto x plus 1, vyndáme ho z závorky a ukáže se, že ve čtverci v jiné závorce bude x. Přesně tak. Pochopitelné, že? A tady máme prázdné místo. Co to znamená? Plus 1, že? Cedule zůstává a 1. To je vše. X plus 1 a zde x na druhou plus 1. V tomto cvičení jsou samozřejmě desítky nápadných. Jak tedy nepoužít desítky a neodstranit je z závorek? Začněme tímhle a pak uvidíme, co můžeme udělat. 10. Vyndáme to. Tady je x plus x. Úžasné, že? Velmi jednoduché. A teď máme oba členy, jsou záporné. Takže hned uveďme, jaký ošklivý plus, minus. A vezměme si x, protože tu máme x a tady je také x. Co dostaneme do závorky? Všechno máme pozitivní. Proč? Pouze plus na minus nám dá záporný výsledek. Dostaneme tyhle hajzly. Jinak, pokud zde dáme minus, minus na minus dá plus a uděláme chybu, jak se říká. Proto zde máme především výhodu. Zde dostaneme x, ano, x na x, ano, minus x na x bude minus x na druhou a zde se ukáže, že x minus x na y dostanete minus xx. No, teď už vidíme, ano, x plus x, x plus x. Pojďme sem. Pojďme to udělat tady. X plus x. Dobře. A co se tady stane? 10 minus x. X plus y. 10 minus x. V následujícím příkladu, co zde spojíme? Podívejte. Máme tu x na třetí. Ano, x na třetí. Chci se ho zbavit. Zkusme si z tohoto čtverce vybrat hru, vyjmout ji z pavouku a pak bude pro nás mnohem snazší dýchat v závorkách. Nech mě to uklidit. Tady to smažeme. Zkusme to. Společně vyzdvihněme x v čtverci. Ano, vynikneme x v čtverci zde. Co nám zbylo? Tady máme jen x na druhou a tady máme minus i. Ano, minus i, protože minus i vynásobíme x na druhou, dostaneme minus i na druhou. Tak co tu příští rok dostaneme? Tak to uděláme takhle. A navíc, že? Nejprve přidám plus. Takže x to a zde je x na třetí. Prostě vytáhneme x odsud. X je takový typ. Dobře? Líbí se ti to? A co dostaneme? Tady máme x trojce, že? X na x bude x it kladné a zde se ukáže minus x na druhou. Dobře, to znamená, že vynásobíme minus x na druhou xx a dostaneme minus x na třetí. Ale tady se podívejte, jak to dopadne. X v druhé minus x, tady x minus x ve čtverce. Abychom mohli změnit značku, musíme tento minus vyřadit z závorky zde. Zkusme to. To znamená x na druhou, tak to přepíšeme x na druhou minus x. A tady je to minus x, že? Změníme znaménko a dostaneme x na druhou minus x. Změnili nápis? Ano, naopak, dali ho. A teď je lze spojit. Ano, vidíte, že můžete kombinovat i tohle a tohle. A co dostaneme? X na druhou minus i a zde i na druhou minus x. Teď se pokusme spočítat. To znamená, že musíme nahradit 0,50 místo x a minus 0,5 místo x. Tak co tady dostaneme? 0,5 na druhou minus y je plus 0,5.
Tak co z toho dostaneme? Ikru na druhou minus 0,5 na druhou minus ano, x je 0,5. Dobře, co tu dostaneme? 0,25, ano, plus 0,5, 5 desetin. A tady je to stejné. 0,25 minus 0,5 desetin. Výsledkem je, že zde dostaneme 0,75 a zde násobíme minus 0,25. Tak si vezmeme kalkulačku. Negativní odpověď je 0,1875, že? To znamená 1875 desetitisícin. To znamená, že je mnohem jednodušší dosadit nějaké x, y, ano, koeficienty zde nejsou, protože je snadné udělat chybu, ano, na kalkulačce nějakým způsobem, ale některé jednodušší výpočty. A teď přejdeme k nejtěžšímu příkladu. Podívej, pokud to máš někde v testu, hlavní je nejdřív přemýšlet, která je nejvyšší. Protože, podívejte, zde je c na druhou, c na druhou, c na druhou. Zkusme je nějak spojit. Vezmeme si například c na druhou. Zkusme to a možná nějak zjistíme, co lze udělat se zbytkem. Ano, s komponentami. Řekněme, že vezmeme c na druhou, že? Tady máme a zůstane, že? Tady budeme mít plus c, že? C na druhou bude c na druhou. A tady budeme mít minus b, že? Minus b, tedy minus b vynásobené c na druhou, bude minus bc na druhou. Tak dobré. Co nám teď zbývá? Ne plus, ne plus, ne plus, ne plus, ne plus. Zůstáváme s minus AD, minus CD a plus BD. Máme D všude. Vyndáme ho taky. Uvidíme, zkusíme to. Tak to přepisujeme C v druhé mocnině A plus C minus B a zde vezmeme D. Takže jakým znamením to provedeme? Vyjmeme to záporným znaménkem a pak změníme znaménko pro každý z těchto členů. Minus D, že? Zde obrátíme minus, ukáže se, že to dá plus. Ano, jen A, ne minus, ale A. Pak bude ještě plus C. Dobře, ale tady místo plus B bude minus B. Tak dobré. Podívej, ten termín je totožný, že? Je to totožné. To je vše. Tohle je pravděpodobně nejtěžší příklad, ale už víš, jak ho vyřešit. A prostě to dáme do samostatného závorky A plus C minus B a tady do jiné závorky, co tam dáme? C na druhou minus D, to je vše. Tak složitý příklad, že ani nevíte, jak se k němu dostat. Ale ve skutečnosti to není tak těžké, když vše uděláte krok za krokem a podíváte se pozorně. Ano. Co mají společného? Co mají společného, že? Všechno. Doufám, že je ti všechno jasné. Všichni jsou šťastní. Ahoj.